Okay, I'm back one more time. It won't be like this every day, but today we're doing a little extra somehow or other. Takže ještě jednou. I wanted to read a few excerpts. Dneska chci číst pár výňatků from my new book, z mé nové knihy. Yeah, it's like Kirtaniyah Sada Harih. Kirtaniyah Sada Harih. And a journey with the mantra. Cesta s mantrou. Během tisíciletí mnozí, kteří chtěli dosáhnout seberealizace, začali cestu odříkání. Je to dobré. Dává nám to čas pro Boha. Byl jsem do Indie a byl jsem šťastný, že jsem mohl jednoduše žít. Bral jsem vodu ze studny, koupal jsem se v řece a spal na zemi. Jednoduché žití přirozeným způsobem nás přivádí blíže k Bohu. Dokonce jsem měl i mantru, ale až potom, co jsem se spojil se duchovním mistrem, s Prabhupádou, tak jsem pochopil, že skutečný duchovní život znamená dosáhnout lásky k nejvyšší osobnosti božství Šri Krishna. Od té doby zpívám Hare Krishna Maha Mantru. Když fotíme, tak foťák dáme na určitou scénu a musíme zaostřit. Stejně tak v duchovním životě musíme stejným způsobem se přiblížit k tomu konečnému cíli. Vědět, že láska k Bohu je ten cíl jedna věc a skutečně rozvinout lásku k Bohu je další věc. Plná láska k Bohu není běžná věc, ale je to úžasná zkušenost. Tryská ze srdce a je mimo naší kontrolu. V tomto stavu zpívání čistá extáze. Tečou nám slzy jako proudy deště, když jméno tančí na našem jazyku. A tak pokračuji, že zpívám v tomto. Pokračuji v tomto zpívání, mám hluboké emoce. Jak by jsem kdy mohl žít bez toho? Ano, naše životy jsou cestou. Náš duchovní život je také cesta. Ale na té naší duchovní cestě je to cesta, kde je neustále přítomno svaté jméno a postupně náš vztah je hlubší a hlubší. A Pán se stává nejenom, že my jsme přitahováni k Pánu, ale i Pán je přitahován k nám, k naší službě. A tak nám dá svou milost. Chci poděkovat vám všem, vám oddaným, že tady jste. Vaše zpívání vyživuje moje zpívání. Když Krishna vyhloubil Šamakund, tak to udělal bez velké námahy svou patou. Když Gopi vyhloubili Radhakund, tak svými náramky vyhloubili hlubokou díru. Možná to je obrovský cíl zpívat po celý život, ale my, Hare Krishna lidé v tomto světě, my všichni zpíváme. A vaše zpívání vyživuje moje zpívání. O Prabhupádo, když jsi zpíval v New York Bowery, zpíval si v obchůdku až pod stromem v Tompkins Square parku a z hybíku si dělal odané a z varan na butě. Potom, tehdy to začalo v San Francisku a potom to šlo do Londýna. Jednoho dne jsem viděl tady ty růžové mužíky s holýma hlavama v jednom městě v Nizozemsku. Zpívání se všude rozšířilo po celém světě. Nejdřív Kirtan, potom Japa, tím, že se říká Mahamantra meditativním způsobem. Z duchovního světa přichází toto tajemství. Krišna tak úžasně, každý ho miluje. Je to svět vzájemného oceňování, kde každý slouží Krišnovi s plnou láskou. Když vidíme, jak ostatní slouží Krišnovi s takým odevzdáním, tak je přirozené, že my také, z našeho srdce také povstane láska. Děkujeme znovu a znovu šlo Prabhupádovi, kladíme se u tvých lotosových nohou. Everyone is chanting. Každý zpívá. It is everywhere now. Teď je to všude, zpívání svatého jména. Děti se rodí do tohoto světa a ten, kdo to tedy je rodí, zpívá Hare Krishna. Jako jsou různí ptáci, kteří létají na různých úrovních v nebi, tak teď jsou dokonce i piloti, kteří zpívají v kokpitu. V reklamě jsme viděli někoho, jak má Prabhupádovy knihy v reklamě na auta. Vidíme Prabhupádu všude a když vidíme jeho, tak nalezáme svaté jméno. The World Revolution. Tompkins Square. Revoluce. Když umělci viděli v parku, v Tompkins Square parku, hippíci a hudebníci slyšeli tu exotickou hudbu a nevěděli, co on přináší, nevěděli, že byli součástí světové revoluce Harlem Sankirtanu a dokonce teď, tím, co jsme jeho následovníky, kdo může pochopit to, co on dělá. On dává svaté jméno všem, přináší lásku k Bohu a když přečteme jeho knihy a když budeme desetiletí zpívat, tak ve skutečnosti neznáme velikost toho daru, který on přináší. Jaké by to opravdu bylo zpívat svaté jméno s čistou láskou. Just relax. Jenom se uvolněte. Kolik síly můžu dát, aby jsem ovládl mysl ve zpívání? Mě jsem měl jenom zrelaxovat, když moje mysl je divoká a jenom bych měl zpívat Hare Krishna. Pojďme zpívat. Očišťujeme srdce. Stav vědomí, který bude mít na konci života, určí naše další zrození. Pojďme zpívat. Co když teďka zemřeme? Já nechci být starý a litovat toho času, který jsem ztratil. Krize jsme líní a rozrušení. Musím se neustále upomínat. Pojďme zpívat. Je to naléhavé. Není žádný čas na lenost. Pojďme dát to nejlepší a při každou přežitost využít na Ekaráš, na Džamaštami, pojďme zpívat, alespoň 16 kol nebo více. Excuse me. Yeah. Dark corners. Tmavá zákoutí. Šlapala jsem lidem na palce, prosím, vašnové. Omluvte mě, dejte mi šanci. Mm-hmm. Oh, this is—it's the milk from last night, not the virus. To je to mléko ze včerejšího večera. Není to virus. Chanting with maturity. Zpívání se zralostí. Nebyl jsem zralý, řekl jsem. Jsme neustále nezralí. No. To dává smysl. Od té doby si to vždy pamatuju. Zpívat se zralostí je, že respektujeme Guru, Sádu a Šástru a znamená to, že ty nejvyšší principy, nejvyšší duchovní reality dáváme do jednání s lidskou společností a znamená to, já jsem sloužil ve Vrindavanu a jednoho dne Toma Krishna Maharaj mi řekl, ty nevíš, jaké máš štěstí. A potom moje pýcha mi nedovolila plně toto tvrzení přijmout. Mám teď tu dostatečnou pokoru, aby jsem to přijal ve svém srdci, že Maharaj má pravdu. Člověk by měl zpívat svaté jméno v pokorném stavu mysli a potom můžeme zpívat neustále Kirtaniyah Sada Harih. Zdralost znamená, že se musíme zcela poučit z mnohých lekcí v životě. Bhagavata tam říká, že sádho je zcela upřímný, odevzdaný nástroj nejvyšší pravdy navzdory všem nedostatkům. Přál bych se, abych byl tolik pohroužen vzpomínání na Krišnu, aby mě nemohlo nic rozrušit. Když bych viděl Krišnu před zrakem mé mysli, když zpívám jeho svaté jméno. Přeju si, aby mé kamenné srdce roztálo jako máslo, když zpívám svaté jméno. Přál bych si vidět Krišnu nyní v duchovním světě s hlavou ozdobenou pavým perem, jak mu slouží stovky tisíc bohní štěstí a obklopen krávami, které dávají spoustu mléka. Přála bych si, aby má touha být s Krišnou byla silnější, abych nikdy nepřestal zpívat. Krišna v podobě jeho jméno vyplní všechny touhy. Kdybych byl upřímný, mohl bych být pokorný, pokud bych byl upřímný a přijmout, že nemám žádné speciální vlastnosti, že jsem plný chyb a nemám žádnou odanost. Potom bych mohl zpívat neustále. Nyní nemohu. Pokud by jsem byl tolerantní a pokorný, možná by jsem mohl přitáhnout Krišnu. Rupa a Sanatana mě byli úžasně pokorní a Pán to nemohl tolerovat. Já jsem pyšný na to, co jsem dosáhl, co skutečně je pravda, je mi to jenom propůjčeno a vše mi to bude odebráno časem. Všechny tyto falešné atributy mě rozrušují. Když by jsem byl pokorný, vzal jsem útočiště u Krišny a střílel bych neustále. Nejsem nic, řekl Sasarup. Ty nejsi nic, řekl Prabhupáda, ty jsi něco, ale nejsi to, co si myslíš, že jsi. Pokud bych dokázal být služebníkem svého duchovního učitele Krišny a Vajšnava, možná potom by se mohl zpívat Hare Krishna. Můžete se za mě modlit, aby jsem se napravil? Největší prospěch. Jaký je největší prospěch? Být neustále šťastný, být prostě utrpení zpátky k Bohu? Ne. Nejlepší je potěšit Krišnu. Potěšit ho. Skutečné vlny. Nejdřív jsem pádloval mimo břeh, aby jsem chytil ty pravé vlny. Někdo zaklepal, byla to má služba se zprávou, jestli by se mohl dělat půjču Girirajovy. Ne dnes, dneska potřebuji být chvilku sám s Krišnou, nějaký čas, abych byl pohroužený. Stále máme 6 hodin jetlag. Dal jsem si svoje pádlo zase a pokračoval jsem ve zpívání. Krišna je úžasný, udělal svět plný krásy. Tolik krásy, tolik barev a Krišna je tak nejkrásnější ze všeho. On dělá ozdoby, které nosí ještě krásnější. Není to úžasné, že tak úžasný svět stvořil? A což teprve duchovní svět, který si nedokážeme ani představit. Já zpívám a vzpomínám na Krišnu. On je krásnější než jeho stvoření. Co je ale koncept? Všechno naplnit chutí a dát nám srdce, abychom to mohli vychutnávat. 5. kolo, zpívání. Captured by the body. Zachycení tělem. Ach, tělo se necítí dobře, je unavené. Já nedovolím tělu, aby vzalo tu extázi. Krishna je úžasný pán mého srdce a on mě uchvátí svými šprými, svou milostí a svými obrazy, které nakreslil oranžově. On mě chytí tím, že mi pošle lidi, které mají zájem o vědomí Krišny. Ano, a potom, když takhle budu žít, tak budu potichu zpívat džapu a budu na něho vzpomínat. The best offering. Nejlepší oferin. Krishna je tak milostivý, že dokonce přichází k bytosti, která se od něho odkloní, jako na duše jim srdci. Krishna je tak laskavý, je zmíněno v prvním zpěvu Bhagavatamu 16. kapitole. V tomto věku Kali není žádná reakce za hříšnou myšlenku a za zbožnou myšlenku máme prospěch a růže mysli u Krišnových lotosových noh. Možná bych dokázal udělat něco lepšího. Co je lepšího obětovat než jeho svaté jméno? Růže je Krišnovo stvoření a mají nějakou krásu, ale jeho svaté jméno má všechno jeho krásy. Tak potom jsem si řekl, dobře, tak já mu nabídnu toto a získám ten největší prospěch. Nechte mě tančit, a skákat s odanými v kirtanu. Budeme se smát, je to transcendentální hravý tanec. A není svaté jméno, také zpívá na mém jazyku. Prší milost. Dotýká se nás, ať to víme nebo ne. Já se snažím ji chytnout a nepromarnit žádnou příležitost. Bez milosti není něco, co bych mohl dělat. Vlny času. O, nemilosrdný čase. Jak jsem se stal takovým? Stáří mi dalo rány časem. Teď jsem velmi zranitelný. O, prosím, Krišno Čitano, zachrán mě, ať mohu zpívat tvé svaté jméno. Někteří stáří berou si na blesou. Já jsem vděčný za ty malé příležitosti a využívají je. A je to lepší než ti, kteří naříkají nad tím, co ztratili. A děláme cokoliv během našeho života, se stane naší druhou přirozeností. A proto nechte mě zpívat rok za rokem a potom ve stáří to bude pokračovat automaticky. Den mimo. Nejdřív nějaký odpočinek a potom co je dál. Já nespívám, žádná chuť, žádná inteligence. Je vzácné zpívat s chutí, ale zpívat kvůli tomu, že chápu, že musím se dostat z toho hmotného světa, tak to je inteligentní. Já se modlím a prosím, jděte na Dabáramu, prosím, dejte mi sílu, prosím, dejte mi upřímnost, abych pokračoval. Mohu sloužit, o mé drahé svaté jméno, prosím, přijmi mé uctivé poklony. Co ti mohu donést? Odříkání? Nemám mnoho odříkání, čistá láska. A obávám se, že v tomto ohledu jsem na tom ještě hůř, tak potom co ti mohu nabídnout? Možná výsledek nějaké odné služby, to můžu udělat. Tím, že udělám něco pro Krišnovo potěšení a tím, že budu rozšiřovat Krišnovu slávu a asistovat mu v čemkoliv, co on chce, aby bylo uděláno a mohu sloužit. A doufám, že přitáhnu nějakou milost a potom může být zpívání kouzelné. Žádná dokonalost bez zápasu. Brzy ráno na Mauriciu je zajímavé, že za domem nějaké zelí já zpívám a tam prostě před 6. hodinou jsou zahradníci, kteří to zelí okopávají a zalévají. Místní přicházejí a naverou to zelí. To je byznys, jako vždy, dokonce i farmáři, kteří žijí blízko přírody, musí najít čas na zpívání, možná během dne. Není žádná dokonalost, aniž bychom se snažili v tomto hmotném světě ve Vaikuntě. Ženy zametají paláce, když tam není žádný prach. Oni mají služebnický postoj. My potřebujeme trošku toho zápasení, abychom se odevzdali. Somehow adjust my life. Já vždy zpívám s nějakým plánem, jak ten den ospívám všechna svá kola, každý den je jiný. Některé dny jsou velice zaneprázdněné, někdy si říkám, musí to být takhle, nemohu udělat nějakou změnu, nemohu si uspůsobit svůj život a svůj den, mít nějaký plán, aby se měl více času na zpívání. Zpívání během takového dne musím opravdu velmi brzy vstát a zpívat co nejvíce svých kol předtím, než jdu ze dveří. Neustále s Krišnou. Nikdy nejsem sám, dokonce i když na nejvzdálenějším, neodlehlejším místě, protože když zpívám jeho svaté jméno, tak jsem s Krišnou. Uprostřed davu jsem okamžitě sám s Krišnou, když zpívám jeho svaté jméno. Tak to bylo pár vzorků pro vás. Doufám, že tato kniha se k vám dostane po nějaké době. A také bude na internetu jako PDF soubor. A taky asi v češtině. Potom určitě doufám, že všichni tu knihu dostanete, abych vám mohl sloužit tímto způsobem. Tím, že se budu dělit o nějaké postřehy ze zpívání svatého jména. Je jedna poslední, co se mi asi líbí nejvíc, co jsem ukazoval nedávno už jednou na Facebooku. Můj malý ostrov. Mé vědomí Krišny je jako malý ostrov. Je těžké tam zůstat. Mysl chce svobodu a chce jít objevovat obzory. Sedím a zpívám. 3 kvality hmotné přírody se dotýkají břehu mého ostrova. Ale ten ostrov je úžasný. Je vytvořen z čistého, transcendentálního kamenu přání, čintámany. Jsou tam stromy přání a také tam má nějaké kopce odříkání a také nějaké rostliny rozrušování. Já sedím a zpívám. Uprostřed mého ostrova je nádrž vážnosti a je tam překrásný chrám milostí Kirtaniyah Sada Harih, kde odaní uctívají svaté jméno jako drahokam. Prabhupáda je pujári a asistují mu jeho odevzdaní následovníci. Tak tam já sedím a zpívám. Hare Krishna.